konečně se dostane ke slovu s Blajkou, tak je Miloš Rekne, ředitel rally, ale vy můžete přivítat Pavla Valouška Venčanokou! Tak to vidíš o 7, no to je jasné, Pavel, ten tady bude mít kotel Faušku. Dovolíte fandit Valdovi? Možná to bude ještě větší peklo. Ale my jsme letos na začátku sezóny čekali, jestli pojedeš baronku, říkal si, že nevíš, ale pak ten český mistrák se začal vyvíjet velmi solidně, takže jsme rádi. Myslím si, že z té strany asi nebylo těžké rozhodnout se, že byste chtěli jít baronku. Dobré odpoledne. No tak samozřejmě jsme chtěli od samého začátku, protože samozřejmě dneska je to velice problematické zajistit takový start, takže hrozně děkuju všem lidem, kteří se podíleli na jeho realizaci dnešní, takže je to super, navíc my máme odjeté pouze dva závody ze 4 z českého mistráku a jsme prakticky druzí v tom budování, takže je to pecka. Já si myslím, že právě na baronce byste si mohli upevnit tu pozici na pětně, protože i loni jste skončili ve finále, nakonec, přestože jste nepočítali ze starty v českém mistráku, tak jste skončili na těch medailových příčkách. Já si myslím, že to je velmi dobrý bonus a že i samotný tým s tím musí být spokojen. Já myslím, že v týmu určitě panuje spokojenost a i u nás posádce je to moc rádi. Jsme hrozně rádi, že můžeme startovat na balonce, navíc tady nějaký 1,5 násobek bodů do mistrátu, takže je to taky fajn, takže my se budeme snažit určitě. Verča kývá, že jí se na ní stát nemám, takže Pavel Valoušek, Veronika Hanelková. Pojedou opět, jak je známe, od startu naplno a pak budou jenom přidávat.